Karol Troška, dneska nejlepší hráč týmu Black Hawks, tak jak nám zhodnotíš dnešní utkání? Jako já si myslím, že celý čas jsme byli lepší týmom. Už od prvé minuty jsme tam vlastně mali dosť dobrých šancí a hlavně, že jsme se poctivo vraceli dozadu tam jako v minulých zápasoch, čo jsem pozeral, čo jsem učoval chalanov, tak bylo strašně veľa prečíslení. My jsme teraz mali možno dve alebo tri iba a vždycky jsme to dokázali nějak ubránit. Takže to bylo hlavný důvod, že jsme supera nepuštěli do prečíslení a mali jsme celkovo málo vylúčení, tam bylo dve, tam byly iba dve tuším a z toho jedno bylo vzájemné. Vy jste měli dobrý vstup do utkání, už si říkal, první třetina myslím 3-0 skončila pro vás. 3-1. Každopádně ty si dával ten třetí gol, jestli se nemýlím. Ano, dával ten třetí. Potom soupeř snižoval a dlouho to byl rozdíl jednoho gólu. Jak to fungovalo na tříje? Jste báli jste se o výsledek? Je to tak, já jsem to, chalani tam byli trošku už nervózní, jako bylo to vyhrožené, ale já osobně jsem si to neužíval, já jsem si užíval skôr, že jsem byl na ledě po dlouhé době, tak to povím. Je to tak, dostal jsem instrukci, že se tě mám zeptat po dlouhé době z dresu Superligy, jak jsi to užíval? Vynikajúce, já jsem konečně rád, že jsem se začal trochu hýbat, už se na mě ukázalo, že jsem se nehýbal asi 2 měsíce. A jako tam byla diplomka, nějaké věci ještě doma, takže se nedává chodit, ale teda už jsem chtěl zase začat zpravit, ale diplomka rozdána, už budu iba štátnice, tak doufám, že to je hlavně. A co tvůj osobní výkon, jak bys ho zhodnotil, přínos týmu? Mně se dneska hrálo dost dobré a hlavně mal jsem krídla, s kterými jsem si celkem rozumel. Chalani, co jsem viděl v podstatě prvýkrát a vždycky jsem věděl, kde jich mám zhruba hlavně pohledu, takže super. A jako ty ruky jsem mal slabé, pomalé, ale celkovo myslím si přínos týmu, že byl dobrý, že asi jsou spokojení, když jsou nejlepší hráč. Tak jo, díky moc za rozhovor a hodně štěstí do dalších zápasů. Děkuji. Jana Lišková, dneska nejlepší hráčka týmu Red Wheels, tak jak nám zhodnotíš dnešní utkání? No, prohráli jsme, což je samozřejmě blbý a je to škoda. Každopádně, nevím, no, podle mě myslím si, že první třetina byla naše největší slabina, byli jsme asi ještě venku na polotočích. A od druhé třetiny jsme opravdu začali pořádně hrát a potom jsme byli schopni soupeře přehrávat, ale ta první třetina byla taková nic moc. A ke konci to bylo štěstí, střel na bránu bylo čím dál víc a neproměnili jsme. Je to tak, že ta první třetina byla pro vás téměř hrozivá, vy jste si odnášeli skóre 3-1 a těch šancí, co měl soupeř, bylo nespočet. Co vám potom trenér říkal o přestávce? Víceméně, oni ty góly nepadly z toho, že by nás zamykali u nás v pásmu, nebo tak, všechno to bylo o nějakých chvíčce ve středním pásmu, kdy potom docházelo k přečíslení, takže co nám říkal trenér? Aby jsme pokračovali v tom, co jsme dělali do teď, aby nám nevyzděli, aby jsme dostupovali hráče, pak jsme se to snažili plnit a myslím, že potom už to bylo čím lepší. Ty jsi dneska nahrávala na ten druhý gól. Jak jinak zhodnotíš svůj výkon v dnešním utkání? Výkon? Asi podobně jak ten týmový, že v první třetině díky tomu, že jsem hrála na levo, když teďka poslední dobu hrála spíš na pravo, tak mi chvilku trvalo, než jsem se zorientovala. Takže tu první třetinu jsem se taky vyzvedala a od druhého jsem začala hrát a bylo to čím dál lepší. Prostě podobně jak tým. První třetina nic moc, pak se to zlepšovalo. Na konci vy jste hráli bez brankáře poměrně dlouhou dobu. Vypadalo to, že ten gól je tam na spadnutí. Co chybělo? Štěstíčko. Srdíčko tam bylo, štěstíčko chybělo. Zkoušela jsi ty střílet? Já jsem střelila, já jsem se pokoušela nastřelit do těch gólů, tam spoluhráč před bránou a nastřelila, ale vedle. Tak jo, tak třeba příště. Chceš ještě něco vzkázat divákům, fanouškům? Děkuji, že přišli a tak jo, my ti děkujeme za rozhovor a hodně štěstí do dalších zápasů. Tonda Přibyl a Petr Kolečka, trenéři dnešních dvou týmů Black Hawks a Red Wheels. Tak pánové, jak nám hodnotíte dnešní utkání? Já dneska začnu teda, v Lani bychom to hráli, tam dali úplně zvyklý, ale... Už si říkám. Dneska trošku specifický začátek zápasu, kdy se nám golman zasekl někde na parkovišti, nebo spíš na cestě. Prosím golmana o vyjádření. Takže oba týmy čekali, trošku se ten let, ta kvalita, která není nějak dobrá, tak se tím ještě rozdrbala, že ty týmy tam hodně jezdili a šampají do toho, takže to, ten let byl trošku jak struhadlo dneska, bych řekl. Super se s tím popral líp, že hnedka dokázal z nějakého našeho mírného tlaku ujet 2-0 na 1-0, to je trošku uklidnilo.
dokonce ty první třetiny tam přidali dva góly na 3-0, s náma to nepadalo vůbec dobře. Nicméně dokázali jsme tam dorazit, třetí lajna, půl minutu před koncem první třetiny, gól, výbornou prací. A škoda, protože tam hnedka byla tutová situace v těch posledních 10 vteřinách, že jsme byli schopni ještě dát 3-2, to tam chybělo. Musím říct, že co jsem říkal i týmu, za mě to dozadu nebylo odehraný dneska vůbec špatně. Tam byla chybička, špatně rozebraní hráči Bobuli při třetím gólu, ale jinak občas jsme tam nějaký okýnko otevřelo, měli tam nějakou dobrou šanci, dobrou střelu, všichni dobrou pak už pozornej. A spíš si myslím, že jsme od půlky toho zápasu přebrali tu iniciativu a ty situace jsme řešili okevy my a byli jsme ve více šancích, hodně dorážek a to náš tým stále tam dneska hodně podržel a super zaslouženě vyhrál. Natrápil si tu sezonu, ale to už dost, tak potřeba trošku štěstíčka. Tak v tom to jak nám to zemřeš? Je to druhý zápas, konečně se štěstí obrátilo na naši stranu a je to, není to jenom štěstí, samozřejmě je tam ten pokrok je viditelný od těch prvních zápasů, kdy vlastně bylo trošku nesportovní, jestli se to ještě rozhodčí, jak bych to ještě projednal. To bylo Saša Ovečky. Že ten posun od těch prvních zápasů je patrný, už se nám nestává prostě nějaký zásady nebo prostě průsery 4-0 nebo 3-0, nějaký breaky, které se nám tam úplně šílenosti jako stávaly prvních několik zápasů. To se stabilizovalo, už jsme si to několikrát nakreslili a už se to i promítá do té hry konečně, je to vidět i řekněme na těch výsledcích. Kluci se hlavně rozstříleli, konečně jim to tam padá. Golmani chytají perfektně oba dva, takže jakoby já si nemůžu teďka zrovna stěžovat. My jsme tomu zápasu dnešnímu určitě využili nebo chtěli využít toho, že jejich golman přišel do zápasu nerozchytaný, úplně studený. Do chvilku jsem to tlačil, ať se tlačí co nejvíc do střelby, protože to prostě znám to, že když golman si na ten puk ani jenom nesáhne a jde rovnou chytat, je to pro ně strašně těžký. Takže jsme toho využili a myslím si, že díky tomu jsme dali ty 3 góly jednodušeji, než bychom je dávali za normálního stavu. A Petr řekl dobře, že pak už asi byl soupeř lepší, ale z mé strany jsem rád, že se nám poprvé podařilo ten tlak soupeře prostě nějak utlumit a ustát a konečně si to vítězství pohlídat, protože už několikrát jsme vedli o 2 góly nebo více a vždycky jsme o to přišli, o to vedení, takže jsme opět dokázali hrát bez faulu, zodpovědně dozadu a i když se soupeř dostal do šancí, tak jsme to drželi. Peťo, ty už jsi říkal, gólman vám nastoupil velice pozdě do zápasu, měl jsi už v hlavě nějakou variantu, co dělat bez gólmana? Měl jsi nějakého náhradníka připraveného? Já jsem mi tady na pouči nabídl jeden frajer. Tady hráli kluci před náma a oni tady čekali u těch kolotočů a hnedka se hlásil, že by naskočil nějaký kluk někde od z nějaké vesnice. Tak možná jsem to měl udělat a fidá nechat jako dvojku na střídačce. Možná by ho to potěšilo, ale ne. Tak jako varianta nějaká byla, ale my jsme věděli, byli jsme v kontaktu telefonickým, že už se tady prodírá přes ty kolotoče a za chvíličku tady bude, takže jsme to tak udělali, že jsme počkali. Tondo, nebudu se ptát na to, co říkal Jirka, nicméně chci se zeptat na to, jak jsi spokojený s prací týmu. Přece jenom vy jste asi týden zpátky prohráli zápas, který už jste vedli 2-0. Je to to, že ty 3 góly rozdílové, to už je váš limit, nebo to bylo vyloženě o lepší práci týmu v dnešním zápase? Ne, tak přesně jsem to zhrnul i v tom úvodní řeči, že ten tým se do toho trošku dostal, že to pramení ze sestavy, která se ustálila, teďka už ty liney nebo útoky hrajou víceméně prostě podobně, už ty hráči znají, ví jak kdo co očekává a i jak jsem říkal, děláme mnohem méně herních chyb, prostě už se nám nestává takový průsery, hráči jsou si vědomi, co by bylo špatně, co je dobře a plní moje pokyny, řekl bych téměř na výbornou, takže to je určitě ten důvod, proč už neprohráváme. Já musím soupeře ocenit, že v několika nadějných brajcích udělali takový jakoby solidární offside, což mě poměrně potěšilo a tom taky potom se dá ještě dopracovat. Tondo, očekáváš ještě do playoff nějaké posily, nebo už je to tým, se kterým jsi schopný ho vyhrát? Určitě mě nejde o nějaký posil, mě jde o to mít dostatek hráčů, aby jsme se pravidelně scházeli ve 3 lineách, takže to se mi teďka víceméně podařilo, už nás doplňují jenom jeden nebo dva hráči,
není to celá pětka nebo více hráčů, a takže se to celkem stabilizovalo. Lichár, vole, ty ještě nehraješ. Takže už jsem spokojen, už žádné posy nečekám, už není na to ani prostor, musí hráči vyhrát 4 zápasy a to už se skoro nestíhá. Peťo, tvůj tým v minulém utkání těsně vyhrál, dneska jste těsně prohrávali. Budeš ještě nějak plánovat nějakou taktickou přípravu na playoff, nebo? Máme nějaký interní věci klubový, co budeme řešit, ale ta herní tvář toho týmu, tak jak si představuju, z čeho by si měli vycházet, není špatná. Já jsem dneska i klukům říkal, že systémově to bylo odehraný dobře. Nám nesvědčil jako technickým hráčům, jako jsou Foltín a podobně. Nám nesvědčil ten horší let dneska, my jsme se s tím nevypořádali včas dobře. To tak je, ale jakoby z týmového hlediska jsou relativně spokojený. Já jsem přál Black Hawks, aby se chytil, ale nemuselo to být zrovna s námi. Tak jo, za mě je to asi všechno, nevím, jestli ještě ostatní novináři z dnešního utkání mají nějaké otázky. Tak díky. V tom případě díky za rozhovor.